V podstatě byla nadčasová a vlastně ruský letecký průmysl zůstaly dvě křídla a dostal turbovrtulový motor a prostě zdá se, že skutečně přežije do dalšího tisíciletí. A to je tedy, říkal si, ta tiší varianta. To je ta tiší varianta, ano. Ono samozřejmě dneska už klapy na to mají tlumiče, protože ona Andula ve své podstatě je hodně slyšitelný letoun, ale zase prostě je to Andula.